Moje jméno je Pavlína Janebová a působím v Asociaci pro mezinárodní otázky, což je think tank působící zde v Praze a zaměřující se na otázky české zahraniční politiky zejména. Můj kolega vám tady ráno povídal o Polsku, pokud se nepletu. Ta moje prezentace je víceméně strukturovaná a já budu ráda, když v průběhu toho, jak budu mluvit, tak se mě asi nebojte přerušit přímo v tu chvíli, abychom třeba si některé body mohli vyjasnit rovnou, ale samozřejmě budu ráda, když i na konci budeme mít nějaký čas na diskuzi a bude to co nejinteraktivnější, vzhledem k tomu, že máte za sebou asi 7 přednášek nebo kolik dneska už. Tady na úvod jenom vlastně nějaký úvod do problematiky. Jak asi víte, tak v 90. letech po pádu železné opony patřilo Maďarsko vlastně k nejprogresivnějším státům toho transformujícího se regionu a ta jeho cesta na západ, nebo ta jeho aspirace stát se součástí geopolitického západu, kterou Maďarsko sdílelo s mimo jiné Československém, Českém a Slovenském a Polském a dalšími zeměmi, tak ta jeho aspirace byla skutečně velice silná a ty ambice byly velké. A Maďarsko vedle třeba Česka působilo jako jedna z těch nejambicioznějších zemí. Jak už jsem naznačila na začátku, tak od roku 2010 se vlastně čím dál častěji a intenzivněji mluví o tom, že Maďarsko z té své cesty k demokracii se obrátilo úplně opačným směrem, přičemž je to samozřejmě do velké míry zjednodušující. Za prvé říct, že to začalo v roce 2010 a za druhé si kreslit nějaké šipky směrem k demokracii a směrem od demokracie. Když se bavíme o demokracii a jejím úpadku například v Maďarsku, tak je samozřejmě důležité mít na paměti, že demokracie, jako spousta jiných politologických konceptů, je termín, který není jasný, který má spoustu interpretací a i lidé, kteří vlastně kteří by o sobě řekli, že stojí na stejné straně, se na některých jednotlivostech nemusí shodnout. V roce 2010 tedy se tím spouštěčem těch diskuzí o Maďarsku stalo to, že volby parlamentní drtivě vyhrála strana Fidesz, vedená Viktorem Orbánem, který je tedy premiérem až doteď. Pokud se nepletu, tak je poté, co Angela Merkel už není v pozici kancléřky, tak on je nejdéle vlastně fungujícím nebo nejdéle sloužícím předsedou vlády v Evropské unii. Ta současná situace v Maďarsku ale rozhodně není, a to teď to bude znít možná trochu banálně, ale mně někdy připadá, že v českých médiích je ta situace vykreslována, takže Fidesz je zlo a Viktor Orbán přišel z pekla a vlastně jako zachvátil Maďarsko a musíme proti to tady tomu jako metafyzickému zlu s velkým Z bojovat. Což samozřejmě není pravda, protože na ten jeho nástup je zapotřebí se dívat v kontextu. A byť Fidesz je velice úspěšná strana, Viktor Orbán je velice schopný politik, tak ta situace v Maďarsku má vlastně svoje kořeny v historii a i v současnosti, když se díváme na současné opoziční strany, tak vidíme, že oni jsou skutečně pozoruhodně neschopné v té situaci, ve které se ta země nachází a čehož oni jsou si vědomi. V roce 2020 bylo Maďarsko organizací Freedom House poprvé označeno za nikoliv demokratický, ale za přechodný nebo hybridní režim, což samozřejmě vzbudilo velkou pozornost, protože to je jediný stát v Evropské unii, o kterém tohle Freedom House řekl. Samozřejmě Freedom House je organizace, o jejíž klasifikaci těch režimů můžeme mít pochybnosti, můžeme diskutovat o tom, do jaké míry jsou ty jejich jednotlivé indexy dobře nastavený, ale je to transparentní a určitě to vysílá velký signál. Když se začneme vlastně od začátku, podíváme se na pád komunismu v Maďarsku, tak je asi relativně známým faktem, že forma reálného socialismu gulášového socialismu v Maďarsku byla relativně odlišná od některých jiných zemí.
protože ten režim byl liberálnější a občané Maďarska byli, dejme tomu, materiálně zajištěnější, nebo měli přístup k některým věcem, ke kterým se, a tím myslím to konzumní typ věcí, ke kterým se lidé v jiných socialistických státech nedostali. A existují názory, že vlastně tohleto dlouhé období tohohle typu socialismu a života v něm vlastně ovlivnilo mentalitu Maďarů do té míry, že vlastně dávají přednost těm, že jsou schopni se spokojit s ekonomickými výhodami nebo s ekonomickým blahobytem a zkousnout řadu věcí, například pokud přijde na ideologii. To je samozřejmě extrémně zjednodušující pohled, co jsem teď řekla. Ale samozřejmě, pokud společnost žije několik desítek let v takovém typu režimu, tak to nějaké důsledky mít bude. V 80. letech, podobně jako v jiných státech východního bloku, začala růst nespokojenost obyvatel s tím režimem, nicméně. A i v důsledku mezinárodního vývoje vlastně tam došlo k pádu toho režimu. Tady na fotce vidíte Brežněva a Kadára. Jsem hrozně ráda tady ty starý fotky. ještě asi čeká několik. Na jaře 1989 byl teda Janoš Kadár odvolán ze všech svých funkcí. Proběhl národní kulatý stůl, byla rozpuštěna ta státostrana, Maďarská socialistická dělnická strana. A 23. října byla vyhlášena nová ústava, což ale nebyla ve skutečnosti nová ústava, protože byla to ta stará ústava přijatá v roce 1949 a byla jako hodně přepsaná, ale pořád to byla ta ona. A vznikla teda třetí Maďarská republika. Na fotkách vidíte nahoře shromáždění, které proběhlo na náměstí Hrdinů v Budapešti u příležitosti ceremonie předtím, než byl znovu pohřben Imre Nagy, což byla významná osoba maďarského povstání v roce 1956. A na té fotce dole nevidíte nikoho jiného než Viktora Orbána, kterému je tam 25 let. A on z liberálních pozic tady na tom shromáždění řečnil o tom, že je zapotřebí, aby sovětská vojska odešla z Maďarska. A byl tam vlastně tím liberálním, prozápadním, mladým hlasem. Což je zajímavý, zejména teda v kontextu s jeho dnešní ideologií. Ten posud mezi totalitním režimem a demokracií byl v Maďarsku pozvolný a nejme tomu poklidný, nebyl tam žádný razantní předěl. A první vláda, která se dostala k moci, byla vlastně pod vedením premiéra Jožefa Antala, který byl v čele strany Maďarské demokratické fórum, což byla pravicová, dejme tomu konzervativní strana. V současnosti už neexistuje, pokud se nemýlím, a pokud ano, tak je marginální. A ta vláda se neukázala jako úplně kompetentní v té situaci na začátku tranzice, která byla samozřejmě velice náročná. Když se podíváme na tu státostranu, na Maďarskou socialistickou dělnickou stranu, tak ta měla dva legální nástupce. A jedním z nich je Maďarská socialistická strana, která existuje dodnes a v jednu dobu byla největší opoziční stranou a nyní, podobně jako spousta jiných opozičních hnutí, vlastně hledá svůj, nevím, důvod k tomu, aby existovala. Což samozřejmě byl vtip, protože opoziční strany mají jako zásadní důvody pro to, aby existovaly. Koaliční vlády socialistů a liberálů, což je ta strana se hezkou zkratkou SZDSZ, Svaz svobodných demokratů, se snažili tedy přiblížit Maďarsko k tomu geopolitickému západu, o čemž už jsem mluvila, bylo to vlastně sdílená ambice všech postkomunistických nebo postsocialistických států. V průběhu 90. let neprobíhalo Maďarsku všechno úplně ideálně, což asi taky asi není
není nepodobné situaci v Česku. Ale docházelo tam v průběhu toho období k jaksi odcizování toho, co chtěla společnost a toho, co chtěli politici, nebo kam politici tu zemi vedli. Přičemž je samozřejmé, že tyhle ty dvě věci se neovlivňují jednosměrně, ale že se ovlivňují navzájem a průběžně, až ta dynamika mezi nimi funguje oběma směry. Ta země byla zadlužená, už tedy z doby socialismu. Ta země existuje, nebo existovala rozsáhlá korupce, existuje doteď. A vlastně bezprostředně před tím nástupem Viktora Orbána a Fidesz k moci proběhla ještě hospodářská krize, kterou byla ekonomická a finanční krize v letech 2008 až 2010. Maďarsko vlastně v té době získalo bailout od Mezinárodního měnového fondu, který potom vláda Viktora Orbána, tedy ty peníze splatila a Mezinárodní měnový fond a jeho kancelář vyhodila z Budapešti. Tak tady jenom pro přehled, jaké byly vlády, jaké vlády vládly, jaké strany vládly v Maďarsku mezi lety 1990 až 2010. Vidíte, že Viktor Orbán byl vlastně premiérem už v letech 1998 až 2002, kdy Fidesz vládl dohromady s tím Maďarským demokratickým fórem, které jsem zmiňovala. V letech 2002 až 2006 a potom v letech 2006 až 2008 nebo 2009 byl premiérem Ferenc Gyurcsány, který je taky důležitou postavou maďarské demokratické politiky, nebo politiky po roce 1989. Protože on byl tedy socialista, byl v čele socialistické strany a už vlastně záhy po tom, co socialisté vyhráli volby v roce 2006, se jemu přihodilo, že ho někdo nahrál, když svým spolustraníkům velice emotivně, velice otevřeně a velice vulgárně vypráví o tom, jak jeho vláda v uplynulých 4 letech lhala Maďarům a doslova tam říká, že jsme lhali voličům ráno, odpoledne i večer. Dodnes se neví, kdo ho nahrál. Ale zveřejnění těch nahrávek vedlo k velkým nepokojům v Maďarsku. A vlastně to byla jeden z hlavních impulzů pro to, že maďarská společnost chtěla změnu, kterou tedy posléze přinesl Viktor Orbán. Zajímavé na tom je, na postavě Ference Gyurcsány, že on tedy odešel ze socialistické strany, ale založil si novou stranu, která se jmenuje Demokratická koalice, a v jejím čele teda stále je. A stále je aktivně působící v rámci maďarské politiky. A jeho manželka je například europoslankyní. Což jako, je vlastně s podivem, že člověk, který se takto zdiskreditoval a dodnes funguje velice polarizujícím způsobem mezi maďarskou veřejností i mezi maďarskými politiky, je vlastně stále v takhle relativně vysokých pozicích nebo exponovaných pozicích. Tak to už jsem vlastně skoro řekla všechno, že tedy vláda Ference Gyurcsány se zdiskreditovala a ve volbách v dubnu 2010 tedy Fidesz získal 53% hlasů, zatímco socialisté získali 19%. Když se podíváme na Fidesz a na vývoj jeho ideologie mezi tedy tím obdobím, kdy Viktor Orbán s těmi dlouhými vlasy na náměstí hrdinů volal potom západu a liberalismu a odchodu sovětských vojsk. A tím rokem 2010, kdy Fidesz drtivě zvítězil v těch parlamentních volbách, tak vidíme, že v průběhu těch 90. let vlastně Fidesz s Orbánem v čele naznali, že liberalismus není tou ideologií, která by jim v Maďarsku přinesla úspěch. Zejména tedy s ohledem na to, že tu stejnou dobu existovala i ta strana, která se jmenovala Svaz svobodných demokratů,
jejichž ideologie byla vlastně relativně podobná. A Fidesz tedy řekl, že se přeorientuje na nominální nebo ve velkých uvozovkách křesťansko-demokratický konzervatismus, což je to, co teda vlastně Viktor Orbán tvrdí, že dělá v dnešní době, a ještě o tom budu mluvit později. Vlastně součástí té ideologie je důraz na význam státu, na maďarskou národní identitu, která se neomezuje pouze tedy na dnes vymezené hranice Maďarska, ale zahrnuje i Maďary, kteří žijí v okolních státech. Vlastně klade důraz na takové ty tradiční hodnoty, jednak tedy náboženství, role rodiny, takzvané tradiční opět, ale jde tam i o bezpečnost a vlastně zajištění jako blahobytu těch občanů Maďarska. Viktor Orbán se dostal do novin svým nechvalně proslulým výrokem o tom, že demokracie nemusí být liberální a že to, co vlastně v Maďarsku buduje, je neliberální demokracie nebo iliberální demokracie. Což není jeho termín. Ten termín použil Farid Zakaria několik let před Orbánem, který ho použil v roce 2014. Ale postupem času od toho roku 2014 jsme mohli vidět, že se Viktor Orbán vlastně přeorientoval do velké míry z téhle značky, ačkoliv pořád ji s ním někdo spojuje, tak Viktor Orbán už teď v současnosti častěji mluví o takzvané skutečné křesťanské demokracii. Což je jako zajímavý koncept, protože on tvrdí, že skutečná křesťanská demokracie je to, co on tedy teď prosazuje v Maďarsku, to znamená jako tradiční hodnoty, a že vlastně strany, které jsou strany v západní Evropě, které o sobě tvrdí, že jsou křesťansko-demokratické, tak se vlastně posunuly doleva a reprezentují jako dekadenci a úpadek těch tradičních křesťansko-demokratických hodnot. Vlastně později se ještě dostaneme k tomu, jak se Viktor Orbán rozešel s evropskými lidovci. Já tady teď mám několik příkladů toho, které kroky vlastně západní společenství ve vztahu k Maďarsku znepokojili od toho roku 2010. A které kroky signalizují vlastně, nebo jsou těmi indikátory, které potom vedou třeba Freedom House nebo Evropský parlament k tomu, aby konstatovali, že Maďarsko se odklání od demokracie. A je to například způsob, jakým byla přijata nová ústava. Nová ústava byla přijata v roce 2011, byla to tedy nová ústava poté, která byla upravena v roce 1989. Přičemž tedy i tu starou ústavu 12krát v prvním roce vládnutí doplnili. Pak teda přišla nová v roce 2011, o které bylo inzerováno, že je nejlepší a dokonalá. A ta byla od té doby, jakože ten slib tam byl, nebo jako nevyslovený slib tam byl, že tahle ta ústava, kterou jsme teď udělali, je jako vynikající a budeme ji mít na věky, až na to, že ji teda do letošního května doplnili 10krát. Takže otázka zní, jako, jak výborně teda byla napsána. No, ten problém je, že když přijímáte ústavu, tak samozřejmě bez ohledu na to, kdo je u moci a kolika procentní většinu má v parlamentu, tak vzhledem k povaze a závažnosti toho dokumentu je potřeba, aby se na tom podílela široce zastoupená společnost. To znamená nejenom tedy další politické strany, ale zástupci i jiných sektorů společnosti. Což teda v Maďarsku neproběhlo a tu ústavu vlastně Fidesz jako navrhnul a schválil bez nějakých větších konzultací s ostatními subjekty v té zemi. Což teda vyvolalo kritiku jak opozice, tak mezinárodních organizací. Tady jsem vypsala nějaké vybrané prvky té ústavy, tak jak byla přijatá v roce 2010. Co vlastně, tady nebudu vyjmenovávat po jednom, ale co je vlastně důležité, je, že každá z těch věcí určitě najde, nebo s velkou pravděpodobností najde podobný svůj protějšek v ústavě nějakého jiného státu. Ale
všechny ty kroky, a vlastně nejenom ty kroky, které se týkají ústavy, ale i různých dalších věcí, o kterých se budu dále zmiňovat, je potřeba vnímat v kontextu toho, že ta vláda skutečně ve svých, nebo ta strana, ve svých rukou drží obrovskou moc. A může si dělat v podstatě, co chce s dvoutřetinovou většinou v parlamentu. Tady vidíme, že zmíním ten Národní justiční úřad, který má jako sloužit k administraci soudnictví, ale podléhá politickému vlivu, respektive vláda a strana Fidesz do něj dosazují lidi, kteří jsou vlastně jim jako politicky blízcí. Nebo když se podíváme například na postavu nejvyššího státního zástupce v Maďarsku, nebo té funkce ekvivalentní nejvyššímu státnímu zástupci v Česku, tak ta osoba je bývalý člen Fidesz, který pořád má samozřejmě významné personální napojení na tu stranu. Co je zajímavé, tak do té ústavy bylo zakotveno křesťanské dědictví, ze kterého Maďarsko vychází, což asi jako nelze rozporovat. Druhá věc ale je, jestli Maďaři jsou nějakým způsobem jako výrazně religiózní, aby tohle to měli v ústavě. Existují lidé, kteří si myslí, že ne. Jsou tam zakotveny i tradiční rodinné hodnoty, například to, že manželství tedy vzniká svazkem muže a ženy. Což je ale zase jako zajímavý, že třeba v kontextu Vyšegrádské skupiny Česko je vlastně jediná země, která tohle v ústavě nemá. A ústava teda vlastně nabízí i značná historická, samozřejmě někdo tomu říká, jako, že historii lze interpretovat z různých úhlů. Existuje spousta lidí, kteří kritizují přístup aktuální vlády a strany Fidesz k historii s tím, že oni teda mají tendenci ji dezinterpretovat a zkreslovat, vlastně dávat do popředí velkou roli Maďarska a vlastně zvýrazňovat ty prvky, které jsou pozitivní, upozorňovat ty prvky, které zas tak pozitivní nejsou. Když se podíváme na média, která taky představují důležitou oblast kritiky současného maďarského režimu, tak tady opět vidíme, že vláda Fidesz zřídila Národní úřad pro média a komunikaci, v jeho rámci existuje takzvaná mediální rada, která je opět personálně obsazená lidmi, kteří jsou velice blízko Fidesz. Celkově jako personální propojení mezi Fidesz a lidmi ve vedení různých veřejnoprávních soukromých institucí je značné a bývá často kritizováno. Když se podíváme na roli veřejnoprávních médií, tak například před volbami Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, respektive ne před volbami, ale po volbách, Organizace pro bezpečnost, jak se to jmenuje, OBSE, pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, kritizovala, že ve veřejnoprávních médiích má naprosto bezprecedentní prostor vláda a představitelé Fidesz z pozice teda toho, že jsou vláda, zatímco opozice skoro žádný prostor nemá. Vlastně zástupce spojené opozice před volbami, které proběhly letos v dubnu, měl asi jako 5 minut měsíčně, nevím, jestli to bylo měsíčně nebo za celou kampaň, prostě bylo to nějaký jako směšně malý číslo, nebo směšně krátký čas. Samozřejmě, když se bavíme o médiích v Maďarsku, tak je důležité říct, že ta svobodná média, tam, nebo nezávislá média, nebo přímo média, která jsou kritická k vládě, tam existují a vy můžete jít do stánku a koupit si noviny, které kritizují vládu, a vy můžete se na internetu vybrat z řady vlastně serverů, které opět referují o vládě neutrálně až kriticky. To je samozřejmě pravda a pokud někdo tvrdí, že to tak není, tak lže. Ale samozřejmě zapotřebí se na to dívat kriticky. Například, jestli je v pořádku, že vláda inzeruje jenom v médiích, nebo státní podniky inzerují pouze v médiích, které jsou nakloněny vládě a nepíšou o ní nic negativního. Nebo jestli třeba člověk, který bydlí někde na venkově a nemá čas jako si přečíst více než jedny noviny denně,
tak si přečte třeba největší deník, který se jmenuje Maďar Nemzet a který, já jsem se dneska třeba dívala, co má Maďar Nemzet na své internetové titulní straně a byla tam fotka Viktora Orbána s tím, že Viktor Orbán ochrání Maďarsko, což je jako breaking news. Mě to připadlo úplně fascinující. Jako ten narrativ, který tenhle ten deník vlastně o vládě šíří, je jedna, která takový jako bájný až a jednak je teda úplně mimo. Tak, když ještě zůstanu u těch médií, tak v roce 2018 vznikla takzvaná Středevropská tisková a mediální redakce, což je maďarská zkrátka toho, se jmenuje Kešma. A vlastně to sdružuje asi 500 tištěných i online, i rozhlasových, i televizních, myslím, že médií, které jsou vlastněny Orbánovými politickými spojenci nebo lidmi s ním afiliovanými. Což teda taky bylo kritizováno, jakože to velmi zkresluje ten mediální prostor v zemi. Já jsem tady skopírovala cíl té nadace v angličtině teda, ale jako ve zkratce teda cílem je budovat hodnoty a posilovat maďarské národní uvědomění, což trochu zní jako ze 40. let. Tady tohleto sjednocení těch médií pod ten deštník té Kešmy bylo samozřejmě nazíráno kriticky, protože to odporovalo potenciálně volné soutěži, že samozřejmě firmy se nesmí, nebo by neměly se spojovat proto, aby nenarušovaly volný trh. Ale vládou to bylo v rámci dekretu označeno jako otázka národního zájmu, která je vlastně vyjmuta z těchto pravidel. Další věcí, kterou vláda Fides změnila po roce 2012, tedy v rámci svého prvního období, byl volební systém a je na tom volebním systému zjevné, že byl upraven a je neustále upravován tak, aby umožnil vládě zůstat u moci tak dlouho, jak je možné. Takže došlo třeba k překreslení volebních okrsků, což zase jako není praxe, která by nebyla problematická i v některých jiných státech na světě. Změna z dvoukolového systému na jednokolový vlastně velkým způsobem omezila možnosti opozičních kandidátů jako vyhrát v jednomandátových okrscích, protože když máte jedno kolo a největší počet hlasů získá Fides, tak pak už tam není to druhé kolo, kde by se voliči mohli sjednotit za, dejme tomu, opozičním kandidátem. A to potom vedlo k té strategii, kterou opozice použila letos, ale k tomu se ještě dostanu. Taky, co bylo velice mediálně reflektováno a pořád je, bylo volební právo udělené maďarským občanům v okolních státech, protože ta strategie zatím byla, že tihleti voliči budou mít tendenci dát svůj hlas spíše tedy straně Fides než někomu jinému. Jak už jsem mluvila o své oblíbené organizaci OPSE, o které si vlastně nepamatuju, jak se v skutečnosti jmenuje, tak ta teda kritizovala v letech 2014, 18 a 22, že ty volby v Maďarsku sice byly free, ale nebyly fair. Právě s poukazem třeba na ten nevyrovnaný mediální prostor, na velkou vlastně polarizaci společnosti, na negativní kampaň, na netransparentní pravidla pro financování kampaní a podobně. Je ale opět potřeba mít na paměti, že Fides by ty volby, ty letošní teda, vyhrál i v případě, že by ty volby byly nastavené spravedlivě. Protože prostě ta podpora, kterou Fides má u občanů, je reálná. A můžeme se bavit o tom, proč to tak je. No, asi se o tom můžeme pobavit, až domluvím. Tak tady vidíte výsledky těch letošních voleb. To jsou teda volební výsledky, které se týkají procentuálních zisků na celostátních kandidátkách, že Maďaři, když volí, tak volí, nebo dávají dva hlasy, jeden v rámci celostátních kandidátek a jeden potom v rámci
jednomandátových okrsků. Vidíte, že nebo hezčí je asi ta grafika, kde vy vlastně vidíte, že ty oranžové puntíky, které reprezentují Fidesz, jako zabírají významnou část toho 199 členného parlamentu. Těch křesel myslím, že aktuálně mají 136. Doufám, že to tak je. Nerada bych vás mystifikovala. Každopádně, co je důležité, je, že opět mají teda dvoutřetinovou většinu. Před těmi letošními volbami, jak jste možná zaznamenali, protože to bylo reflektováno i v českých médiích, šest opozičních subjektů vlastně dohodlo, že budou kandidovat spolu a že to je jejich jediná šance, jak se vůbec jako můžou přiblížit možnosti, že by Fidesz porazili. A vypadlo to jako nadějně, dlouho před volbami to vypadalo, že skutečně mají šanci a ty nejoptimističtější předpovědi tvrdili, že jsou vlastně s Fidesz 50-50. Nakonec to teda dopadlo ještě hůř, než všichni čekali. Vlastně vidíte, že těch šest stran, které skutečně se sjednotily úplně napříč spektrem, tak získaly pouze 34% hlasů. Což tedy v parlamentu jsou, ale není jich mnoho a zároveň mezi těmi šesti subjekty existovaly i před volbami různé animozity a teď po tom volebním debaklu taky ta atmosféra v té koalici není úplně nejlepší. A poslední stranou, která se letos do voleb dostala, je Naše vlast, což je hardcore extrémní pravice. Vlastně strana, která se oddělila od Jobbiku, protože si mysleli, že Jobbik už je moc soft, když moc jako mainstream, když se Jobbik rozhodl, Jobbik se rozhodl, že bude mainstream. A což teda některé jedné části jeho voličů se nelíbilo, teda jeho členů se nelíbilo, takže založili Naši vlast a uspěli v těchto volbách. V tomhle kontextu je zajímavé se podívat na to, jak ty volby dopadly v roce 2018. Vlastně vidíte, že Fidesz ten svůj zisk ještě zvýšil a když se podíváme na zisk opozice, tak vlastně v letošním roce, v těch letošních volbách, opozice jako celek získala méně hlasů, než vlastně v tom roce 2018, kde ty strany kandidovaly odděleně. Tady je graf z maďarského deníku Telex, který vlastně ukazuje, že rozdíl mezi počtem hlasů, který ty strany dostaly v roce 2018 a které dostaly letos, je asi 800 tisíc, což je jako pro tu opozici jako důvodem k razantnímu zamyšlení. Co teda udělali špatně, že i po čtyřech letech toho, co někteří z nich označují za jako hrůzovládu Viktora Orbána, oni pořád, jim pořád ten počet voličů klesá. Vlastně hovoří se o tom, že největší počet voličů odešel od Jobbiku, kteří taky nebyli překvapivě spokojeni s tím, že se Jobbik mainstreamizuje a odešli jednak k Fidesz, jednak k té straně Naše vlast. Teď se posunu k vybraným bodům problematiky z toho Maďarska a Evropské unie. Jak je všeobecně známo, tak Evropská unie, zejména tady komise a parlament, opakovaně kritizují, co se v Maďarsku děje od roku 2010. A v roce 2018 došlo z iniciativy Evropského parlamentu ke spuštění článku 7, řízení podle článku 7 smlouvy o Evropské unii, což bylo vnímáno jako zásadní věc. Nicméně teda čtyři roky později pořád v tomhle ohledu nedošlo k žádným velkým pokrokům. Byla tam nějaká vzájemná slyšení a mluví se o tom, že české předsednictví Rady Evropské unie plánuje, že v říjnu by mělo proběhnout další slyšení s Maďarskem, ze kterého už by teda mohlo vzejít něco podstatnějšího.
Tam jde totiž o to, že opět je to ilustrace toho, o čem jsem mluvila na úplném začátku, že Evropská unie neví, jak si má počít s těmi státy, které se odklání od té demokratické cesty. Protože pro radu, která je tvořena zástupci ostatních členských států, je politicky citlivé vlastně vyjednávat o takových věcech, o věcech, které jsou na jednu stranu jako inherentně součástí vnitropolitického vývoje toho státu. Takže rada byla v tomhle relativně neaktivní. Evropský parlament ji opakovaně vyzývá k tomu, aby byla aktivnější, aby konečně teda došlo na to hlasování o tom, jestli to porušení hodnot probíhá nebo neprobíhá. A v dubnu 2002 byl potom zahájen mechanismus na ochranu právního státu ve spojitosti s rozpočtem Evropské unie, který má teda chránit finanční zájmy Evropské unie. A tam myslím, že teď jsou v té fázi, že si posílají dopisy a snaží se vyjasnit, jako myslím, komise a maďarská vláda snaží se vyjasnit, kde je ten problém. A uvidíme, jak tohleto se vyvine. Můj osobní názor je, že tady tenhle ten mechanismus, jehož důsledku by maďarská vláda mohla přijít o značnou část peněz z unijních dotací. Takže to je vlastně jako jediná akce, která má jako stín šance na to, aby s Viktorem Orbánem nějakým způsobem pohnula. Když se podíváme na problematiku vztahu Fidesz a evropských lidovců, nebo takhle, je to celé potřeba zarámovat právě vztahem Maďarska a Evropské unie, protože do velké míry to, že Evropská unie, nebo že Viktoru Orbánovi v Evropské unii hodně věcí procházelo, bylo proto, že Fidesz byl součástí té největší unijní, nebo největší evropské stranické rodiny, tedy lidovců. A na fotce vidíme třeba bývalého předsedu Evropské komise Jeana Claude Junckera, která odvádí Viktora Orbána z nějaké tiskové konference. Ale ještě jsou docela známá videa, jak on taky na nějaké tiskové konferenci si s ním jako potřásá rukou a říká: můj oblíbený diktátor. No, vtipný. Každopádně teda ani lidovcům, nebo i lidovcům postupem času došla trpělivost a rozhodli se, že Fidesz ze svých řad vyloučí. Hrozili mu dlouho a Fidesz se nakonec teda, ale pořád se jako nemohli odhodlat k tomu, aby udělali ten krok, takže Fidesz nakonec, když Viktor Orbán naznal, že už se to jako blíží, tak nakonec radši odešli sami. A odešli teda z frakce v Evropském parlamentu i z té celé Evropské lidové strany. Ta antagonizace mezi Maďarskem a ostatními členy Evropské unie se znásobila v kontextu postoje Maďarska ke konfliktu na Ukrajině a vlastně to ochlazení probíhá i v rámci Visegrádské skupiny, která byla pro Maďarsko dlouhou dobu, no pro Orbánovo Maďarsko dlouhou dobu takovým jako největším útočištěm v rámci Evropské unie. Takže otázka, co se stane dál. Tak, místo závěru jsem si tady připravila otázky, na které neznám odpověď. Ale jsou spíš takové jako diskuzní. Mě by třeba hodně zajímalo, jestli Viktor Orbán má plán. Když se bavím s lidmi, kteří mají potenciálně Viktoru Orbánovi blízko, nebo kteří znají lidi, kteří mají k Viktoru Orbánovi blízko, a vlastně k Fidesz, tak oni tvrdí, že jako ne, že jako o žádném plánu nevídí, což mi ale připadá, že nemůže být pravda, protože Viktor Orbán je schopný politik a ví, že například kdyby mu měli přestat chodit peníze z Evropské unie, tak to zásadním způsobem ovlivní jeho popularitu u maďarských občanů. Další taková, řekněme, koncepční věc je, jestli Evropská unie vůbec může nebo má aspirovat na to, jestli je vůbec reálné, aby Evropská unie legislativně ošetřila něco tak politicky komplikovaného, jako je demokracie. Pak taky další otázka, jak vlastně, možná to slovo skrotit se měla dát do úvozovek, protože je otázka, jestli vůbec má Evropská unie jako krotit politickou stranu ve svém členském státu. Existují lidé, kteří si myslí, že ne. A zároveň, ale pokud tedy Evropská unie řekne, že chceme tedy, aby se Fidesz choval nějakým způsobem
konsenzuální, tak jak to udělat a neznepřátelit si přitom občany Maďarska, na které potenciálně by vlastně dopadlo to, na které by dopadla ta opatření, která by Evropská unie mohla udělat. Zároveň je důležité v tomhle mít na paměti vlastně jako geniálně nastavenou retoriku Orbána v tomhle smyslu, který často, když mluví o Evropské unii, tak ji dává do opozice k Maďarům a k zájmům Maďarů. A vlastně o ní mluví jako o jednom z těch subjektů, proti kterým je potřeba Maďary ochránit. A potom, když se na to podíváme z pohledu Evropské unie, tak jaký vliv má maďarský přístup na jednotu Evropské unie? To vlastně jsme viděli při vyjednávání 6. sankčního balíčku. A jak zabránit tomu, aby se další země vydaly maďarskou cestou a nedochází k tomu už náhodou někde. Tak, to je můj poslední slide. A zbývá nám zhruba půl hodiny na nějaké dotazy nebo třeba diskuzi tady o tomhle. Takže já uvítám vaše komentáře. Slyšíme se? Jo, super. Dobrý den, děkuju za přednášku. Super. Já bych se chtěla zeptat, vy jste zmiňovala tam ty změny, a teď nevím, jestli se pletu, po roce 2012, co se týkalo voleb. A mě zaujalo to volební právo pro občany v okolních státech. Zajímalo by mě, jaká byla situace předtím, protože já se na to dívám tou optikou toho českého občana, kdy si můžu volit na zastupitelském úřadě. A vlastně tato situace mě zajímá i z toho důvodu, že se to často skloňuje českých médiích v souvislosti s romskými obyvateli z Ukrajiny, kteří mají dvojí občanství, tak mě zajímalo, jaká tam vlastně situace, respektive jak to fungovalo s tím volebním právem předtím, jak to funguje teďka, jestli to má nějakou souvislost. A pak mě zaujalo, že jste tam zmínila, že vlastně když byly ty volby do parlamentu, tak zároveň s tím probíhaly ještě nějaké další volby a já se přiznám, že vlastně nevím, jestli ten maďarský parlament taky dvoukomorový jako náš, nebo jestli to jsou volby na nějakého místního zastupitelstva a tak. Děkuji. Mám hned spustit? Já se omlouvám, že jsem to nevyjasnila s tím parlamentem. Maďarský parlament je jednokomorový. Má 199 poslanců. Vlastně to číslo bylo sníženo v rámci změny volebního systému v tom roce 2012, ale volí se do něj smíšeně. To znamená, že každý maďarský volič nebo volička odevzdává dva hlasy, a to jeden pro celostátní kandidátku, kterou tvoří každá politická strana, a druhý hlas v rámci jednomandátového okrsku, kde kandidují zástupci těch stran vlastně proti sobě přímo jako osoby. Takže doufám, že to byla ta vaše otázka. Jo. A jinak teda ještě, vlastně jste mi nahrála ještě něco, co jsem zapomněla říct, a to je, že například současně s těmi letošními volbami probíhalo i referendum o otázkách LGBT, což vlastně problematika LGBTQ je taky v souvislosti s maďarským režimem zmiňována hodně, protože v souladu se svojí propagací takzvaných tradičních hodnot ta vláda zavádí řadu kontroverzní legislativy, například o tom, že děti na středních školách by neměly mít, že by neměly být vystaveny problematice transgender lidí, což samozřejmě se na západě taky, v zemích západní Evropy setkalo s velkou kritikou. To volební právo, tam jde o to, že ti lidé navzdory třeba platné legislativy v těch okolních státech, těch sousedních státech Maďarska, získají prostě dvojí občanství a mají dvojí občanství, takže můžou, a oni teda jako můžou volit i korespondenčně, takže nemusí kvůli tomu, ne, vlastně teď se možná pletu, protože se omlouvám, ale myslím si, že jsem se spletla, že oni cestují vlastně za hranice Maďarska, jakože do Maďarska, aby mohli odevzdat svůj hlas. Ale já si to ještě vyjasním a případně vám to můžu ještě napsat e-mailem, protože teď si opravdu nejsem jistá. Ale jinak tam funguje i to, co známe z českého kontextu, že když žijete v zahraničí, tak volíte na zastupitelském úřadě.
podvečer. Já bych se chtěl zeptat, jestli v současné Maďarsku rezonuje vlastně ta příchylnost k Rusku a jestli tam rezonuje vlastně maďarské povstání v roku 56, které bylo násilně Sovětským svazem potlačeno a jestli tam nějaká averze vůči Rusku, protože my máme nějakou zkušenost z roku 68 a to Rusko nebo Sovětský svaz tady rezonuje docela dost, tak jestli tam Orbán s tím nějakým způsobem manipuluje, po případě, jak se s tím vyrovnává. Děkuju. Děkuju za tu otázku. To je taky jedna z věcí, které mi vlastně nejsou úplně jasný, protože přesně tak, rok 1956 je pro Maďary významným historickým předělem, podobně jako pro nás 68. A člověk by řekl, že nejenom nastavení té populace směrem k Rusku bude negativní, ale že i jak si ta vláda bude mnohem, nebo i ty politici budou mnohem ostržitější vůči Rusku a vůči Putinovu režimu. Ale Orbán, schopný politik, jakým je, zvládá tohleto vlastně jakýmsi zázračným způsobem oddělovat. Takže politiku vstřícnou k Rusku on vlastně obhajuje tím, že brání zájmy Maďarů tím, že jako diverzifikuje ty vztahy Maďarska a že je neomezuje pouze teda na Evropskou unii, ale kromě Evropské unie se baví třeba i s Ruskem nebo i s Čínou a podobně. Vlastně to nastavení maďarské populace vůči Rusku není jako nějak zvlášť nepřátelské, ale zase na druhou stranu není zase není nějak zvlášť pozitivní. Když se podíváme třeba na voliče Fidesz, tak mezi lidmi, kteří sobě deklarují, že jsou voliči Fidesz, tak je tam větší množství lidí, kteří třeba nestojí úplně na straně Ukrajiny v tom stávajícím konfliktu. Jako víc voličů Fidesz si tohle to myslí, než voličů opozice. Ale obecně bych řekla, že ten historický aspekt toho vztahu k Rusku nehraje úplně velkou roli v té aktuální diskuzi. Chtěla bych se jenom ujistit ohledně Orbánovy voličské základny. Odhaduju správně, že základka a venkov? V podstatě ano. Fidesz, nebo takhle opozici volí zejména lidé ve velkých centrech a lidé, kteří jsou mladší a vzdělanější a kosmopolitnější. Ale když se podíváme třeba na volby letošní zase a na jednomandátové okrsky v Budapešti, tak opozice si jako překvapivě nevedla nějak zvlášť výborně ani tam a dokonce i v Budapešti. Myslím, že ve dvou okrscích Fidesz zvítězil. Dobrý den, můžu se zeptat jenom, to jsme teďka nahrála, kde jsou kořeny té neschopnosti, té opozice nějak teda to porazit. A teďka nemyslím jenom jakoby v tom ovládnutí toho mediálního trhu nebo mediální dostupnosti, ale vůbec jako, kde to je. A ještě se chci zeptat na triatlon, jakým způsobem tady s tímhletím pracuje Viktor Orbán. Mm-hmm. Neschopnost opozice podle mě pramení do velké míry když řeknu jako nízké politické kultury, tak tím myslím to, že tam skutečně existují velké špatné vztahy mezi těmi jednotlivými subjekty a někdy i mezi lidmi v jejich rámci, kteří jsou schopní se hádat kvůli spoustě věcí a vlastně na jednu stranu bylo jako zázrak, že se jim podařilo shodnout, že budou teda kandidovat dohromady. Já už jsem mluvila o té postavě Ferenci Gyurcsánye, která je toxická pro opozici a řada lidí tvrdí, že vlastně kdyby on odešel, tak by všechno bylo mnohem snazší. Takže myslím si, že vedle těch všech jako systémových překážek, které Fidesz opozici klade do cesty, je to i tady tahle ta neschopnost vlastně jako zvláštní vidět ten větší cíl. A to je možná trochu nespravedlivý, protože oni ho zjevně viděli a proto kandidovali společně v těch minulých volbách. Ale teď zase vidíme, že ta jejich jednota po těch volbách zase mizí. A Trianon,
Trianon je do velké míry symbol, který je pro Maďary taky důležitý historicky. A Orbán s ním pracuje jako retoricky, že mluví o tom jako o velkém historickém traumatu a třeba v řadě kanceláří politiků Fidesz visí mapy velkého Maďarska, což jako se taky můžeme ptát, jestli to je nebo není vkusný, ale rozhodně to není nic, co by Orbán jako tvrdil, že hodlá udělat, jako obnovit hranice velkého Maďarska. To ne. To kdyby explicitně řekl, to by bylo ještě zajímavý. Já spíš bych chtěla k tomu říct takovou poznámku, že Maďaři vždycky tak nějak jako se z toho socialistického tábora nějak bych řekla odlišovali, protože říkalo se o nich, že vevnitř jsou bílí, navrch červení je lidí, že oni vlastně si hráli vždycky svoji politiku a že vždycky tak nějak se snažili něco jako byla Jugoslávie třeba i vždycky svoji cestu, aby hlavně oni byli silní. Takže já si myslím, že teďka pokud to můžu soudit, tak se mi zdá, že tam vyštěří teda populismus takového velice hrubého zrna a že je teda smůla, že se tam nesjednotila ta opozice. A ono to má dopad na všechny učitele i na školství, třeba na učebnice dějepisu, že to není jenom to, že jsou tady nějaké prostě politické tlaky, ale prostě jde to hora až dolů. Takže vlastně ta struna toho nacionalismu a ty různé politické peripetie, to se všechno odráží i ve sobě. Jo, to je určitě výborná poznámka, protože opět, já už asi po 150. zopakuju, že Viktor Orbán je schopný politik a je mu jasný, že když ovládne historické narrativy, a to i v učebnicích dějepisu, ze kterých se učí děti, tak samozřejmě si jako staví budoucnost strany Fidesz. Já ještě takovou maličkou otázku. A to, možná se omlouvám, jestli mi to uteklo, jestli jste to říkala, ale mě by zajímalo, vy jste tam zmiňovala tu státní, respektive veřejnoprávní televizi, mě by zajímalo ten termín. Je to skutečně veřejnoprávní televize, která neplní veřejnoprávní funkce, nebo je to státní televize? Vlastně, jak je definovaná, by mě zajímalo. Děkuji. Mm-hmm. Já si myslím, že je to že legislativně by to měla být veřejnoprávní televize, ale opět, jako už jim na otázky si tím nejsem úplně jistá, takže to zjistím. Mě běžně zajímal ten přerod toho Orbána, od toho liberálního politika k tomu autoritativnímu politikovi. Řekla byste, že ho stále můžeme nazvat tím konzervativcem, nebo už je prostě v té autoritativní podobě a dělá vlastně to, že třeba ty Maďaři říkají, jo, to je ten silný politik, který nás teda ochrání třeba před tou migrací nebo před tou zlovulí té Evropské unie. Jestli zkrátka zůstává v té populistické rovině, anebo je doopravdy teda kovaný konzervativec, protože mě teď naskakuje ten termín nebo ta událost v tom Evropském parlamentu, kdy teda jeden z jeho spojenců měl žil ten skandál s tím homosexuálním podtextem a bylo to docela teda halo. Hmm. A že to je teda zrovna jeden z Orbánových spojenců, jestli to zkrátka není jenom na oko, jo? Jestli ten Orbán tady tím zkrátka nevyužívá té své pozice. Mm-hmm. No, na tuto otázku je spousta odpovědí. Existují lidé, kteří tvrdí, že Viktor Orbán prostě jenom vyhodnotil, že tady ta ideologie pro něj bude nejvýhodnější v maďarském kontextu k tomu, aby získal moc, a tak se jí drží. Já nejsem schopna samozřejmě posoudit, do jaké míry je to u něj autentické, tyhle ty postoje. On je člověk, který má třeba jako spoustu dětí a jako samozřejmě na Facebook, na Instagram se fotí s těma jako svými vnuky a propaguje jako ten fotbal, což jako netvrdím, že fotbal jako buch je konzervativní hodnota, ale jako apeluje prostě na tu stránku těch svých voličů. No, já vlastně jako nemám odpověď, jestli Viktor Orbán je nebo není autentický konzervativec. Asi
A tak jako samozřejmě otázka, jestli to, co on říká a jak to říká, jestli pořád ještě splňuje nějaké ty volně nastavené mantinely konzervatismu. A jestli třeba jako platí, že konzervativec, že jako většina konzervativců, že jako mezi konzervativci nejsou lidi, kteří by byli gay, což třeba je případ toho poslance, jehož jméno jsem teď zapomněla, který teda pro uvedení do kontextu byl vyfocen, jak oknem prchá z nějakého večírku, kde teda zjevně ještě požil já myslím, že extázy, jenom něco takového. Což jako samozřejmě působí bizarně v souvislosti s tím, jak Fidesz má tendenci kritizovat takzvaný dekadentní západ. No, ale jako, jestli je Viktor Orbán zachránce konzervatismu v Evropské unii, on se tak vykresluje. Já bych se chtěl ještě zeptat, jestli, co podle vás by musel Viktor Orbán udělat, aby vlastně skončil, aby udělal nějakou chybu, protože tu podporu má, a o tom, jestli má nějakého nástupce, nebo jestli to je strana, nebo jestli jakoby ten Fidesz strana jednoho člověka a Alá Babiš třeba, který jako nemá u nás nějaký nástupce, tak jestli tam má nějakou svoji mládež nebo nějakého nástupce. Mm-hmm. Tak mladý Fidesz existuje, teď jsem zapomněla, jak se ta organizace jmenuje, ale je. Ale není mezi nimi nikdo, o kom by se mluvil jako o nástupci Viktora Orbána. A ani v tom užším vedení Fidesz vlastně není žádné jméno, které by bylo, o kterém by si okolí myslelo, že by mohl tu pozici v čele Fidesz získat. Vlastně jeden ze spolupracovníků Viktora Orbána v minulosti, myslím, že se objevily tyhle ty zjistí o něm a následně byl teda rychle zbaven své funkce v centrálním, v tom středu Fidesz a odsunut někam do regionální politiky, což samozřejmě mohlo souviset i s něčím jiným, ale slyšela jsem i tady tyhle ty interpretace. A když se podíváme na ty nejbližší Orbánovy spolupracovníky, tak vlastně dávalo by se tušit, že aspiranty na tuhletu pozici by mohl být ministr zahraničí Peter Szijjártó, který je velmi loajálním spolupracovníkem Viktora Orbána, anebo potom stejně loajální aktuální ministryně spravedlnosti Judit Varga. A co by musel Viktor Orbán udělat, aby prohrál volby? Nevím, to je hrozně zajímavý intelektuální cvičení. A já se nad tím zamyslím někdy asi v tramvaji třeba, ale teď jako opravdu nevím. Jako neby muselo by třeba se jako úplně zbláznit a otočit a podniknout nějaký jako ideologický obrat, který by byl nedůvěryhodný pro jeho voliče. Ale to by asi muselo jako... To by se mu muselo něco stát, protože on ví, co dělá. Zase já. Mě by zajímalo, vy jste zmínila, že by pro Orbána byl veliký problém, kdyby ztratil ty finance z evropských fondů. Je Maďarsko většinový příjemce nebo víc platí? Je stejně jako Česko je čistý příjemce zatím. S tím, že teda v tom opatření, na základě kterého probíhá tohleto řízení, je napsáno, že i kdyby vlastně vláda přišla ty prostředky z Evropské unie, tak by ale to nesmělo jako postihnout přímo ty koncové příjemce těch dotací. Takže by pravděpodobně potom se nějak muselo vymyslet, jak ty peníze poslat přímo z EU, přímo těm koncovým příjemcům, případně tam jako poslat někoho z komise, kdo by to řídil, to rozdělování těch fondů, což ale samozřejmě by taky mělo negativní dopad. Ještě možná, co je důležitý říct, je ten rozdíl mezi tím řízením o článku, podle článku 7 o tom porušení hodnot, na jehož konci potenciálně nebo hypoteticky může být třeba zbavení hlasovacích práv v radě, tak
o tom porušení hodnot podle článku 7 se hlasuje jednomyslně, což zejména teda před Ukrajinou bylo považováno za nerealistické, protože Maďarsko a Polsko se navzájem deklarovali, že se budou navzájem podporovat. Někdo tvrdí, že teď teda ty jejich vztahy ochladly natolik, že už by se navzájem nepodpořili. Já si to nemyslím, protože prostě je to jako strategická věc a nemusíte být jako nejlepší kamarád s někým, když prostě jenom chcete, aby on vás podržel, až se bude hlasovat o vašich hlasovacích právech. Ale další, nebo ten mechanismus na ochranu rozpočtu, tam se hlasuje kvalifikovanou většinou, takže tam jako ani Polsko vlastně by nestačilo. Kdyby na to hlasování přišlo. Já bych se možná ještě zeptal na to, jak je v Maďarsku vnímáno to, že se stala poprvé, tuším, prezidentkou žena, a jestli ta žena paní Novákova, je to tak, že jo, tak jestli zároveň je také podporovatelkou nebo spolupracovnicí Orbána, a případně jí, nebo jestli má jiné názory a jiné postoje, než... Nemá. Ona je ve Fides dlouho, vlastně ona tam začala svoji profesionální kariéru, nebo takhle, ona svoji profesionální kariéru začala na ministerstvu zahraničí a pak se dostala do Fides a pak se dokonce stala místopředsedkyní Fides. Řešila, ona jako bez pochyby je kompetentní, ona mluví několika jazyky, myslím, že vystudovala právo. Stala se velkou proponentkou tématiky nebo rodinné problematiky, když působila v té vládě jako ministryně pro rodinu. A to, že se stala, to, že jí Fides vlastně jako navrhl do pozice prezidentky, ono bylo jako jasné, že se tou prezidentkou stane, protože Maďarsko je prezident volen parlamentem. Takže si Fides mohl zvolit, koho chtěl. A bylo to vlastně vnímáno jako vlastně zvolení nebo nominace ženy, která je za prvé teda je to žena, za druhé je mladá, tak to mělo působit jako snaha trochu jako osvěžit image Fides. Ale skutečně je to jenom jako fasáda na to tady tomu, co Katalin Novák tvrdí, že ona vlastně ještě předtím, než nastoupila do úřadu, tak tvrdila, že ona teda rozhodně jako nebude loutka a že pokud někdo tohle to říká, tak tím uráží všechny ženy a podobně, ale spíš to je skutečně jako snaha o nějaké vylepšení image. Nelze očekávat, že by byla v nějakých zásadních oblastech třeba proti Fides. Žádné otázky? Tak v tom případě nám nezbývá, než poděkovat. Děkujeme vám. Já taky děkuju. Takže první den máme za sebou, zítra, kolik začínáme teda, tak schválně, kdo si pamatuje, 9, správně.